Michal Flosman je manažerem technického servisu české společnosti CIUR. Dobrý den, Michal. Dobrý den. Michale, co to znamená kompry? Kompry je samotný název, znamená vlastně komprimované. Je to vlastně několik produktů v jednom balíčku a ty produkty, pokud se správně poskládají, tak velmi dobře v té stavě působí, spolupracují. Je to vlastně ucelený systém skladeb izolací. A tenhle balíček máte vy. Do toho patří systémy parobrzné a vzduchotěsné. Co to znamená? Tak parobrznost je schopnost materiálu nepropouštět vodní páry a vzduchotěsnost je schopnost materiálu nepropustit vzduch, to znamená případnou exfiltraci a infiltraci. A obě tyto vlastnosti má naše membrána Intelo, která je vlastně zvláštní v tom, že má proměnlivý difuzní odpor. Ona se v zimě s přibývající vlhkostí stahuje a působí parobrzně a naopak v létě při zpětné difuzi se otevírá a umožní tak konstrukci vydýchat v té vlhkosti směrem do interiéru. Takže v praxi to pro mě jako uživatele znamená, že se mi tam nikde nebude hromadit vlhko, nebudou vznikat plísně, spory a podobné věci, které jsou škodlivé. Přesně tak, napomáhá tak tomu zdravému prostředí v interiéru. Ovšem, takovou folii je potřeba nějakým způsobem montovat, instalovat a k tomu vy máte úžasné univerzální pásky. Ano, přesně tak. My máme k tomu vlastně ucelený systém veškerého příslušenství, ale novinkou teďka mezi těmi páskami máme vlastně ověřenou životnost těchto pásek na 100 let. Bylo to prováděno v Německu na univerzitě ve speciální laboratoři, kde si ty pásky, jedná se o pásky Tescon 12, Tescon No. 1 a Unitape. A tyto pásky se podrobily velmi extrémním tepelným a vlhkostním zátěžím po dobu několika let a na základě toho vlastně ta univerzita mohla prohlásit, že ty samotné pásky a ty lepidla, samozřejmě pevnost spoje té pásky je v podstatě trvalá. Takže vy můžete směle říci zákazníkům, že jste si tu stoletou životnost ověřili. No, obecně můžeme říct, že ty pásky vydrží déle než ta stava samotná. Kde všude se ty pásky dají použít? Tak jsou to univerzální pásky na interiér i exteriér, to znamená, že se dají použít na propojení jak těch membrán, ať už těch parobrzdných či kontaktních difuzních, tak samozřejmě i napojení těchto membrán na ostatní konstrukce. Další pásky, například okenní pásky Contega, které se používají na řešení té spáry, montážní spáry pro kotvení oken. Takže v tom systému izolací jsou v podstatě univerzální. Přesně tak. Další produkt, který do vašeho systému kompry patří, je také špičková tepelná izolace, foukaná izolace. Tady ji máme, jaké má vlastnosti? No tak Klimatizer Plus, což je foukaná celulózová izolace, má, nebo vyniká především vysokou měnou tepelnou kapacitou. Ono to zní trošičku složitě, ale ve skutečnosti je to vlastně schopnost akumulace toho materiálu tepla. To znamená, ten materiál je schopný akumulovat určité množství tepla, pak vám ho vrací v zimě zpátky. A ta vysoká měna tepelná kapacita vlastně zaručuje nebo zajišťuje tu dobrou tepelnou pohodu i v letních měsících, kdy máte prostě kdy se ta střecha rozpálí a působí to teplo na tu izolaci a to teplo může pronikat dovnitř a ohřívat tím ty vnitřní povrchy, ale tato izolace díky vysoké měrné tepelné kapacitě tomuto zabraňuje. Jaké má protipožární vlastnosti? Co se týká protipožárních vlastností, ten materiál je zařazen v třídě reakce na oheň volně ložený v C-čku, označení C, případně v dutině v Bčku. Což znamená co? Bčko, Cčko? Třída reakce na oheň je stupnice od A do F. A znamená nehořlavé, F znamená snadno hořlavé. Takže si myslím, že na to, že to je papír, velmi dobré. To znamená, že to má nějaké přísady minerální nebo jaké? Přesně tak, obsahuje to minerální přísady, které zaručují jak tu požární odolnost, tak samozřejmě i ochranu proti houbám, plísním, dřevokaznému hmyzu, případně hlodavcům. A takže myším se v tom taky nelíbí. To je další, co by člověka napadlo, asi pěkný nízečko, teplý. Myším se to nelíbí, zaprvé proto, že jim to nechutná, je to hořké, a za druhé je to sypký materiál a ta myš si tam nedokáže vytvořit ty svoje komůrky, protože se to za ní pořád zasypává, takže je to pro ní neúplně příjemný prostředí. Kde všude se ta izolace dá aplikovat? Klimatizer Plus se může použít ať už
ve vodorovných, šikmých nebo svislých konstrukcích. To znamená, to použití je univerzální, tam, kde se používá běžně dostupná izolační deska, tak je možné použít foukanou izolaci. My samozřejmě máme kromě klimatizeru plus, což je náš stěžejní produkt, ještě další materiály jako alternativy, ať už je to foukaný čidič Klimastone, nebo foukané dřevovlákno Klimavood, případně speciální hydrofobizovaný polystyren Klimastyren. Takže každému stavebníkovi dokážete poradit, co je pro něj nejvhodnější. Přesně tak. Kde vás najdeme? Najdete nás v Brandýse nad Labem, což je nedaleko od Prahy, a veškeré informace, které zákazníci budou potřebovat, najdou na našem novém portále www.všeproizolace.cz. Michale, děkuji za rozhovor, ať se vám daří. Já vám taky děkuji, na shledanou.